do půlce, jde to brzdí. Nazdar, horizontáci. Zdar. Já vás vítám u dalšího videa. Tohleto video bude zase trošičku jiný, protože po dlouhý době je tady se mnou David. A David, nebo já s Davidem, se jedeme podívat na motorku. Konkrétně motorku pro Davida. A nejedná se o jen tak lidákou motorku, ale o skútera ČZ-u 501, což by měl být vlastně jeden z těch prvních typů. Co vlastně o té motorce víme? Co vlastně víme? Víme to, že vlastně nevíme vůbec nic. Je to vlastně taková hurá akce, motorku jsme viděli jenom na fotkách. Taková šance se neodmítá a prostě se tam jedeme podívat. Měl by to být nějaký vývozní typ, protože to má německý štítek. Jak jsem říkal, je to ta 501, což by mělo mít vlastně jinak uloženou tu zadní kivku. A vlastně celkově je taková jiná, protože je to ten první typ. Teď jsme na cestě, jedeme vlastně směr Liberec, máme to asi ještě hodinu a půl cesty. Já vám natočím něco z cesty a každopádně vám natočím tu motorku a jestli to vlastně vůbec koupíme. Takže sledujte dál tohleto video a zatím čau. Teď nastává taková otázka. Koupili jsme ho, anebo ne? No, já vám můžu dát takovou malou nápovědu. Přemýšlím, jak tohleto video ukončím. Co ty na to, Davide? Jo. To je dobrý konec. Je to pravda. Asi bych to ukončil tak, že mise byla splněna, prasátko vezeme. Jaký z toho má pocit, David? Popoj. David z toho má dobrý pocit, já taky. Po prasátku jsme se dozvěděli, že fungovalo jako služební firmní vozidlo v nějaký textilní firmě Sena nebo Seba. Barva je původní, co jsme úplně nečekali, protože jsme mysleli, že to je přetíraný, tuhletu barvu jsme ještě neviděli, aby celý prasátko bylo v této krásné barvě. Musím říct, že s bývalýma majitelama byla úžasná domluva, všechno jsme vyřešili v podstatě okamžitě. Ani nás dlouho nezdržovali. Teď nás čeká jenom přepis, nebo respektive Davida čeká přepis. No,
pak nějaká ta oživovačka. No a už aby to co nejdřív jezdilo, no. To by bylo asi tak pro dnešek všechno. Jestli se vám tohleto video líbilo, napište nám to dolů do komentáře. Nebo nám napište, jaký máte názor na to prasátko. A napadá mě, co si nedat tentokrát takovou typovačku. Napište nám dolů do komentáře, za kolik si myslíte, že jsme to prase koupili. Je to 501 ČZ s platnýma dokladama z roku 1968 nebo 69, že jo? Tak jo, takže tipujte a někdy zase čau.